Tak jo, dobrý den milí diváci, vítá vás Mike ze CGS. Na začátku dnešního podcastu, po dlouhé době konečně zase nějakého livestreamu. Je to téměř měsíc, jestli se nepletu, kdy byl poslední stream. Je to docela možné, protože v posledních týdnech jsem pracoval na party gamech, které proběhly z Army 2, Army 3 a následně i Wargame Red Dragonu a neměl jsem čas úplně na kanál, tak jak bych chtěl, ani na streamy, takže jsem se věnoval jenom tomu. V každém případě tady je dnešní stream a hned od začátku ho provází technické obtíže. Protože hádejte co, stream na Twitchi neběží, běží jenom na YouTube v tuhle chvíli. A já nevím proč, YouTube nemá problém, jako obvykle, ale Twitch ano, takže teď se mi snaží říct, že vlastně nestreamuju, byť vidím na YouTube, že streamuju. Takže v tuhle tu chvíli já se pokusím ještě jednou restartovat asi stream teda, abych teda zjistil, jestli se to tím náhodou neopraví. A když se to tím neopraví, no tak dneska bude stream jenom na YouTube, bohužel. V každém případě bude z něj záznam, je tohle to podcast. Dobrého večera, zdravím všechny ostatní. Teďka teda chci ještě jednou zopakovat, zkusím restartovat streamovací službu, abych zjistil, jestli teda bude fungovat streamování na Twitch, protože zatím, jak vidíte, lidi píšou jenom z YouTube, protože na Twitchi to neběží z nějakého důvodu. Netuším proč. A jinak na pozadí nám teďka hrajou soundtracky, samozřejmě za hry Starship Troopers, což jste jistě rozpoznali, ale teď už jdu restartovat stream. No nic, také mi líto, s Twitchem jsou asi dneska nějaký potíže, no to nevadí, tak aspoň jedna služba nevypověděla službu. To zní docela vtipně. Dobrý, takže nebudeme se zdržovat tady hold Twitchem. Nekomunikuje s náma. Já jsem dokonce měl problém tam vytvořit i ten dnešní event. Na Twitchi to nejde. No nic, takže dneska only YouTube. Fajn, nevadí. Tak, dobrý, takže ať už se tady nezdržuju, je to podcast. Podcasty je nejlepší dělat ve více lidech, avšak dneska to dělám velice narychlo. Radka jsem bohužel nesehnal, tak to tady budu dělat sám. A pro začátek tady promluvím o nějakých těch newskách, o nějakých těch novinkách, které se děly. Takže jednak, chtěl bych se omluvit našim patronům, chtěl bych se omluvit taky tady našim subscriberům, ať už na Twitchi, nebo případně jenom divákům na YouTube, že dlouho žádný stream nebyl. Je to tím, že jsem tady řešil pár novinek, o kterých dneska promluvím. A to je, že jsem si pořizoval novou židli, což asi si každý řekne, že to velik času mi to asi nezabralo, ale bylo to trošičku komplikovanější tady ze vším. Řešil jsem kolem toho i spoustu jiných věcí. Celkově jsem si tady přeorganizovával moji nahrávací místnost, stěhovalo se tady dost věcí, což zabralo nějaký ten čas a hlavně měnil jsem i svůj monitor, mám teďka už nový monitor a s tím je spojeno, že mám teďka vyšší rozlišení pro všechno. Pro všechny aplikace hry, ale i pro streamování. Já mám teďka stále streamu jenom ve Full HD rozlišení, protože můj internet by Q HD rozlišení úplně nezvládal, se obávám. Ale nabízí mi to teďka natáčet už content v 1440p rozlišení, ale to znamená, že já jsem si musel veškerou svoji grafiku, co mám pro streamy, veškeré svoje layouty, ať už pro premiéru nebo tady pro OBSko, předělat. Takže zabralo mi to docela z času, včera jsem nad tím strávil 7 hodin. Předěláváním grafiky do jiného rozlišení, do jiného aspektu, zarovnáváním všech grafiky do všech různých rámů a tak. Takže to je jedna z těch věcí, proč teďka nebyly livestreamy. Další věci jsou ty, že já jsem po tom, co jsem úspěšně udělal státnice z ekonomie, o čemž byl jeden z posledních právě streamů, tak jsem musel dohánět hodně zakázek, hodně práce, abych teda zase měl z čeho tak nějak žít. A to byl ten hlavní důvod potom, proč se ty streamy nedělaly a proč jsem měl čas pořádat jenom ty party game a udělat z nich videa, ty už vám vyšla a nebyl čas na ty streamy nic jiného. Tak. To je teďka jenom k těm informacím, takže ještě jednou omlouvám se patronům, omlouvám se subscriberům na Twitchi, který dneska stream ani nejde, netuším z jakého důvodu, mělo by to všechno běžet pěkně, ale ne. No, takže proto teďka nějakou dobu tvorba nebyla, nicméně teďka bych to v následujících ještě tak týdnu a půl chtěl napravovat, protože od začátku srpna já se přecházím na školní režim, budu se muset chystat na další část státnic. Tak. Fajn, takže tohle to je teďka k těm newskám a teďka půjďme k nějakým těm highlightům tady toho dnešního streamu. Pořizoval jsem si tady tohleto nový křeslo, mám už ho 2 týdny a rád bych vám k němu řekl nějaké ty informace, nějaké ty moje zkušenosti prozatím s ním a tak dále, akorát, že já bych měl jít asi na druhou stranu, aby vám nepřekážel mikrofon ve výhledu. Já vám to asi tady samozřejmě nejlépe ukážu
na nějakých normálních screenshotech na webové stránce tady tohodle herního křesla, když to nevím, co to nutně má společného s hrama, značky Cougar, doufám, že se tak vyslovuje. Já bych vám to tady mohl ukázat i na GoPročko, ale to jsem si tady nachystal ještě kvůli jiným newskám, které bych vám chtěl ukázat. Já si myslím, že asi úplně nejjednodušší bude vám to hodit přímo na obraz tady. Já jsem si tady nachystal jejich webové stránky, kde vám ukážu asi úplně nejlépe na těch jejich fotkách přednosti toho křesla, proč jsem si ho například vybral. Takže, pořizoval jsem si novou židli. A to hlavně kvůli tomu, že prostě u počítače, jak si můžete všimnout, já trávím docela hodně času. Buď trávím svůj volný čas v dílně, kde teda stavím počítače, opravuju počítače, upgradeuju počítače, někdy si tu práci tahám i domů, abych nemusel do dílny, to potom tady dělám vedle na stole, proto tady mám taky krabice. Ty se moc nemění, protože já v těch krabicích mám věci, které používám k těm stavbám, jo, tam nejsou jako nový díly nebo něco takového, tam jsou spíš věci, do kterých furt čahám, proto tady mám v těch krabicích. No, ale potom samozřejmě valná část mojí práce, nebo valná část, spíš značná část, vzniká tady z tohohle místa, ať už YouTube tvorby, tady streamu a i potom editorské práce, že já pro lidi někdy stříhám videa, dělám nějakou grafiku a tak dále, což vy potom vůbec ani nevíte, neznáte. Ale prostě dělám to z tohohle místa a moje původní židle, kterou jsem měl doposavat z IKEA za nějakých 6000, myslím kupovaná, byla dobrá, ale už měla svoje roky a už byla tak trošku určitě překonaná, což teďka hlavně vidím díky tomu, že jsem si pořídil tady tohleto krásné křesílko, což jako, no, zase někdo tomu říká herní židle a podobně, já říkám, nevím, proč se na všechno teďka lepí nutně jako slovo herní. Důležité je, že se v tom křesle dobře sedí a tak nějak vám i zároveň brání se v tom nehrbit, což jsem hned poznal, jsem si do toho sedl, jak jsem si asi předtím moc likvidoval záda. A já vím, že je docela oblíbená, hlavně díky streamerům a jiný propagaci, prostě ty židle DX Racer, ale já jsem upřímně od nich nechtěl židle, protože jsem slyšel, že úplně jako, sice hodně je na ně reklama, ale zase tak dobrý nejsou. A když jsem si prostě procházel obchody, tak designově hlavně, ale i následně v rámci recenzí a zpětné vazby od zákazníků se mi zalíbila tady značka Cougar, ještě jednou opakuju, doufám, že vyslovuju dobře, jsem si tím zcela jist a tak jsem se podíval teda na to, co mají v nabídce, podíval jsem se na ty recenze a bylo to dost dobrý a tak jsem si nakonec vybral jejich křeslo, dokonce to nejvyšší, které mají ve své nabídce, pokud se nepletu doteď. A to je teda, když vám to tady znova ukážu, přímo na jejich stránkách, tak to je tady židle, která se u nás prodává za nějakých, no je tam nějaký rozpětí 8 až půl tisíce až 9 tisíc. Tady Armor Titan, jak se jmenuje tohleto křeslo, jeho výhody vám za chvíličku, nebo jeho přednosti oproti ostatním vám za chvíličku ukážu, samozřejmě jiné značky mají taky velice podobná křesla, ono, ještě když jsem se procházel ty recenze, abyste věděli, tak oni se ty židle až od sebe zase tolik neliší, jo, takže jsou i dražší židle, ale já jsem se nechtěl za židli dávat 15 000 za nějakou pravou kůži, to se mi taky nechtělo a podobně. Takže tady vidíte, ještě jsem pokukoval tady po téhle té židli od nich, o té jejich verzi Armor S, která je, řekněme, v poměru cena, kvalita provedení a toho, co umožňuje, taky docela dobrá. Ale nakonec jsem se rozhodl pro tu jejich, řekněme, nejvyšší řadu. A líbil se mi právě ten design, že takový je trošku jiný, než mají jiný židle, řekněme. Takže ano, koupil jsem si tenhle ten masivní trůn podporu až 160 kg, což doufám, že nikdy nebudu potřebovat teda. Ale tohle je největší židle, kterou mají. Tady samozřejmě na stránkách jejich se potom můžete podívat na nějaký bližší specifikace. Ale co musím opravdu teďka říct je, že jak ta bederní opěrka tady, i tady tahle ta jakoby na krk za hlavu, jsou opravdu dobře tvarované a upřímně původně jsem si myslel, že je dám pryč. Ale nakonec, když jsem si je tam nechal nějakou dobu, jsem v tom seděl, tak jsou opravdu velice příjemné. Já musím rovnou říct, že já nemám moc srovnání s jinými židlemi, abych tady jako vynášel nějaký rozsudky, nějaký recenzenční čísla, že tahle židle ode mě má 9 z 10 a podobně, to asi ne. Já opravdu nemám tolik zkušeností, neseděl jsem se v tolika podobných židlích, abych mohl nějak to srovnat, ale můžu srovnat prostě s židlí, kterou jsem měl předtím a to je úplně nebe a dudy. A opravdu teďka sedím daleko rovněji v židli, i se mi líp usíná, takže mám takový dojem, že moje záda po dlouhém sezení méně trpí, takže sice někomu se nemusí líbit design, ale opravdu tyhle ty věci jsou šikovný.
zdravotních důvodů. A jak říkám, velice příjemné, když jsem seděl v nějakých těch DX Racer židlích a podobných, jako jenom chvíli, ne, že jo, dlouho, tak tahle ta židle zatím ze všech, co jsem v životě seděl, mi připadá opravdu nejpohodlnější. Co se týká tadyhle možností její, tak to je taková ta v dnešní době asi už klasika, že můžete samozřejmě nahoru dolů s tím jezdit, můžete si to takhle vyklopit. Tady je důležitá věc, kterou bych vám k tomu možná teďka chtěl říct. Jedna z předností tady téhle té židle je, že i když si ji dáte úplně dozadu, tu opěrku, tak se na tom nepřevážíte. Ta židle se s váma nepřeváží. Opravdu její stabilita je dobrá. Takže nemusíte se bát i v tom třeba spát. Já už jsem v tom jednou spal, se přiznám. Ta židle je natolik pohodlná, že jsem v ní usnul a spal a nepřipadal jsem si, že by jsem se vyspal nějak blbě. A nemusíte se opravdu bát, spousta židlí, jak říkám, má problém, že když ji dáte úplně dozadu, že se převáží, když do toho opravdu jdete plnou váhou. Já jsem se přes noc nepřevážil. takže tohle to je docela dobrý, jak můžete i vidět, ono je to tím, že to tady má tu nohu takhle. Ta židle navíc umí se i celá zaklonit. Jak vidíte, tohle to je operátko, tohle to je taková ta už taky v dnešní době klasika, ale zatím neumí to úplně všechny židle. Jenom abych vám to demonstroval. Vy vlastně můžete tu židli i s tím celým sedákem vlastně dát takhle a teď jsem, že ho nepohnul opirátkem, teď jsem zaklonil celou židli. Takže vlastně ten takhle nohama výš a tam se fakt potom takhle dobře relaxuje. Takže jako nečekal jsem, že v životě budu sedět, to musím ještě odsvaknout, tak v natolik pohodlné židli, abych se v tom dalo pěkně spát, takže jako fakt jsem z ní nadšenej. A potom, co dál ta židle ještě umožňuje, jsou takové zase věci, že můžete si nastavit ty opěrky v různých směrech, což je docela pěkný, že jo, dopředu, dozadu, doleva i doprava trošku. A potom tady můžete vidět, že je samozřejmě vystužená, aby byla opravdu nějakým způsobem pevná. A ty materiály, ze kterých je udělaná, je to PVC kůže, takže jediný problém, co byste s tou židlí asi tak mohli mít, je, že se v ní budete možná trošku potit. Ona úplně nedýchá. Ale pokud chcete nějakou židli z pravý kůže, nebo prostě z nějakých ještě dražších materiálů, tak to už si připlatíte asi nějakých 10 000 plus a to jsem zase do židle teda upřímně nechtěl dávat a nevím, v této cenové relaci mi to přijde dobrý. Její sestavení bylo úplně v pohodě, dokonce někde jsem četl recenze, že je problém, že tu židli jeden člověk nesloží, to absolutně nevím, jaký to musel být, no řeknu to na férovku, lempl? Jako, já jsem tu židli složil sám úplně jako bez nějakých větších komplikací, je pravda, že jsem si pomohl, že některé části té židle jsem dal na tu bednu, ve které přišla, aby byly ve vzduchu, že jo, a potom jsem z boku na to přidělával věci, protože jinak by se to dělalo blbě, ale když trošku přemýšlíte, jako jeden člověk to složí, jo, to chce trošku zapojit hlavu. Takže jako s židlí jsem teďka velice spokojen, jediná věc, která mi na ní vadí, je tady tohle, to, co můžete vidět, a to je, že ty vlastně takhle bočnice jsou i otočné, ty podpěrky, nebo jak se tomu říká. Jo, ona je sice pěkný, že tady máte vlastnost na té židli, že vy můžete udělat tohle. Ale upřímně, to abyste to takhle otočili, nemusíte zmáčknout žádný čudlík, takže se vám často stane, do toho takhle omylem drcnete a máte to vytočení, jo. Tohle to by buď chtělo, aby to dělalo s větším odporem, jo, jinak malinko se to tady jako kvrdlá i takhle, ale když na to máte položený ruce, tak to nepoznáte. Ale to, že to takhle jde otočit, já ani nevím, kdo by to využil a kdy. Spíš by mi vyhovovalo, aby to drželo pořád v té jednotlivé pozici, nebo aby to byl nějaký čudel, jako jsou ty jiný na posouvání v jiných osách. Aby to teda zamkli, aby to nešlo otočit, protože sem tam prostě do toho prásknete a potom to vracíte, takže to asi jediná věc, co na té židle jako beru jako negativum, ale jinak jsem z ní fakt naprosto spokojený. A ta značka potěšila, co se týká i toho dílenského zpracování. Co se týká tady té kůže a všeho, i když jsem tu židli skládal, ani zezadu, jo, ani zezadu, ani prostě různé ty švy, které nejsou normálně vidět, tak prostě kvalita, jo, nikde žádná niť, nikde žádné nějaké blbé sešití, cokoliv, prostě opravdu dílenské zpracování na jedničku. Já se přiznám, že já teďka pod sebou mám ručník, protože se potím, a to jsem se potil vždycky, takže nesedím přímo tady na té kožence, ale když jsem si to zkoušel, tak je opravdu velice, velice pohodlná, takže pokud nejste člověk, který by se nějak extrémně potil, tak opravdu tohle je velice pohodlné nasezení.
Teďka jak přesto mám ten ručník, tak pořád je to pohodlný, ale samozřejmě ono to trošičku nějak rozvede tu váhu na tom sedáku, ale fakt velmi pohodlné křeslo, takhle to vás celý obejme a je to pro mě příjemný. Já mám teda nějakých 185 centiáků. Jo, jedinou věc, kterou jsem si na té židli předělal oproti originálu je, že tadyhle tahle náhlavní část, jak se můžete povšimnout, já ji navlékl takhle ze zhora. Jo, tady vlastně je přidělaná tadyhle. Originále, ale ona je provlečená vlastně tady těmahle otvorama, že je tadyhle, že je níž, jo, vidíte to tady? Tak tohle to je pro nízké lidi, já jsem asi nadprůměrně vysoký, takže já jsem si tohle to celý posunul až sem výš. To znamená, ale není to problém, vy to prostě odepnete tady a přiděláte to sem nahoru, tak jak jsem si to udělal já, takže pokud jste podobně vysoký, tak nemáte problém si to přendat výš, protože kdybych to teda měl tak dole, no tak to neplní svoji funkci a nebylo by to pohodlný. Proč jsem o tom tady tak dlouze mluvil, není, že bych byl nějak sponzorovaný tady tou značkou, samozřejmě koupil jsem si to za svý a všechno, ale mluvím o tom hlavně z toho důvodu, že pokud takhle u počítače taky trávíte hodně času z jakéhokoliv důvodu, doporučuju, pořiďte si dobrou židli, já jsem na to dlouhou dobu kašlal a zpětně si říkám, jednak mohl jsem pracovat daleko pohodlněji a i bych řekl, že jsem to poznal na své pracovní efektivitě, že se mi v tomhle fakt tak dobře sedí, mám i jako rovná záda. Můžete se do toho fakt jako opřít a chvilku jako klidně na 5 minut relaxovat, jo, v příjemný pozici a potom se vrátit do díla. Nebo když sleduju nějaký YouTube video, nebo prostě jenom edituju svoje video a potom se dívám na výsledek. Opravdu, ten pocit z toho sezení je v tom lepší, než jsem měl předtím, takže jsem se okrádal o jistý luxus. A zároveň, jak říkám, i z těch zdravotních důvodů je to dobrý, takže myslete na to, doporučuji koupit nějakou židli, která takhle pro vás bude pohodlná i ze zdravotních důvodů dobrá, takže já jsem si například vybral prostě tady tuhlentu. Jak jsem říkal, podle recenzí, co jsem ještě zjišťoval, vůbec špatná od nich není ani tahlenta levnější, ta stojí nějakých 6,5 až 7 tisíc, to je tady ten Armor S, ta je trošku menší, jo, jinak ale je to velice podobný a stojí zase o něco méně, no. Ale jak můžete vidět, to porovnání je méně mohutná a tolik vás neobejme jako ta, co mám teďka já, jo, tady přece jenom ty bočnice jsou trošku jinak masivní. Ej, i ten sedák, jo, u týmy je takový trošku jinak tvarovaný, tady je to takhle jenom vyvedený a takhle rovně, ale pokud jste možná malinko menší i menšího vzrůstu, tak vám tahle ta bude stačit taky za ty peníze a říkám, z recenzí jsem si dočetl, že na tom taky dost dobře. Takže to je jedna z těch novinek, co u mě proběhla, takže ano, teďka budu za sebou mít oranžovou. Co tu máme dál? Po dlouhé době jsem si konečně pořídil novej primární monitor na hry, na tvorbu.